ale pěkně od začátku. V létě roku 2022 jsme koupili toto auto, co předtím stálo 2 roky v kopřivách. Bez technické kontroly, s nefunkčním ABS, polonefunkční zpátečkou, bez synchronu na trojku a s netěsnícím servem, ale za krásných 4 500 korun. Ptáte se, proč kupujeme takový šrot? Plánovali jsme jet Gumbalkan, což je poloorientační skoro rally, nezávodníma autama na jih Rumunska, a jedna z podmínek je jet s autem s pořizovací cenou do 25 000 korun. Takže koupit tohle auto a udělat z něj expediční speciál byla jasná volba. Od pořízení auta do startu prvního Gumbalkanu zbýval jen měsíc. Tak proběhlo pár rychlých úprav a vyrazili jsme na náš první start. Týden cestování rumunskými horami a zde je krátká ukázka. Jej, ty vole. Já se dopodívám, jestli to ještě nekočí. Jedeme dál. K údivu všem auto dojelo jak do cíle, tak i domů. Takže jsme se rozhodli, že i v roce 2023 opět pojedeme Gumbalkan. Opět proběhlo pár úprav na autě a hurá na start. I tento rok auto vše zvládlo téměř bez problému. Tak už cestou domů jsme vymýšleli, kam pojedeme letos. Mezitím, co auto odpočívalo, jednohlasně jsme se shodli, že Gumbalkan už vynecháme a vymyslíme si svoji trasu. Ale že chceme jet s naší drahuškou, jak autu říkáme, byla jasná volba. Taky ideálně výlet stihnout do konce technický, která končí v červenci. No a hlavně proč dávat skoro 7 000 korun za nálepky, které si za 300 vyrobíme sami a trasu si taky zvládneme naplánovat. Tak začalo hledání zajímavých bodů a opět pár úprav na autě.
A letos konečně i pár oprav. Základem všeho bylo, že jsme našli dárce orgánů. Sice s padlým motorem, ale za to s funkční převodovkou a řazením. Co tu děláme? Tady máme nového člena rodiny, dárce orgánů. Jak se jmenuje? Dnes má svátek Erika. Takže máme tady Takže mu to přede nohy, vole. Jak nic. Takže dotáhnout na dílnu, vyndat všechny potřebné díly a zase vyvést ven. Ahoj. Nemám volant, není tu nikam jet. Tak takhle ta naše drahuška dopadla. Ty jsi břídil. Jsi měl vzít drona a proletět to tady, vy. Co děláš ty, břídile? Potřebuji vyměnit pojistku, ty vole, a nemůžu se tam dostat. Pojistka na blinky někde. Mimo převodovky a řízení se použil i chladič. Náš totiž tekl. Tenhle jenom sáknul. A nárazník, aby to vypadalo zase jako auto. Provedla se trochu kosmetických úprav a jelikož jedeme do civilizace, tak raději sundání zahrádky a připevnění méně nápadné rakve. Vyměnit nějaký ten čep nebo stabilizační tyčky v domnění, že se odstraní podivné zvuky, co vychází z podvozku. A kam jsme se to vlastně vydali? Si jsme si dali dojet na Gibraltar a hned kousek vedle město Tarifa, kde je nejjižnější bod pevninské Evropy, kam se dá dojet autem. Ale cestou jsme chtěli ještě navštívit další zajímavá místa. Tak vše zvoleno a vyrážíme. Tak jsme sotva vyjeli a ještě nejsme za hranicí Svaté Máří. Váďo, na co se chystáš? Opět zase po roce. Byl jsem donucený. Budou Vánoce, ale hovno. Byl jsem donucený. Nechtěl jsem to udělat. Radkovo dušík, jo? Radkovo. Jo, díky Radku. Švýcará, který Švýcaři zakážou. Jo, ty to chceš, počkej, ale já po tobě chtěl jenom, aby si přelepil, ne aby si strhal, vole. Čí? A je to. Čau. Zajedeme. Jedeme to tome. Sláva výletu teda, jo? Na drahušku. Tak. Na Vojtu, protože bude řídit celý týden nebo. My si to prostě užijeme.
Hele, my jsme na cestě a zavřeli nám cestu přes hory. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme lodí? Ne, trajektem? Nebo jak jsi to říkal? Ne, že trajektem jsem jel, ale na vlaku ještě autem ne. Jo. A tam je ten milostivý píč před náma, chtěl, aby jsme vypli motor. Aby jsme neroztáli tady ty ledovce. Když si na něj. Hlavně, že si jde balit cigárou. Jo. No, takže čekáme na vláček, za chvíli je tady. Vláček. Tak tímhle pojedeme, no, tak to je... Čekal jsi něco lepšího? Ne. Tak kdo si zahraje na Bartošovou? Svíší nám vlak? Silnice přes Furka Pass byla pro množství sněhu stále uzavřená. Takže než jet objíždnou trasou přes 100 km, rozhodli jsme se jet autovlakem a 20 km v tunelu. To je jako když vozíte tanky na Ukrajinu, ne? Vole, jo. Jak jdeme rychle? Jedem hodně rychle. Jdeš otáček. Zase nás táhnou. Zase na podvalu. Ty vole, ne, letos jsme se nevsadili. Že pojedeme vlakem, víš, to jsme mohli. Ale říkám, konečně normální řidič. Konečně normální řidič, nemusí... Necuká to, nebrzdí To to. je pohodička. Poprvé jedeš dobře, člověče. Jo. Jo. No. Už zase ne, víš. Už tam budem? Nestartujeme, co uvidí, vole. Teď nám to klekne a Jsou ty brzdy, ne? Vzduchu. nic. Nejde. Co je prdel? Na drc. Ale tak,
Ahoj zle. Vede trhoňák furt, vole. Už je to 2-0, vole. Tak ho doběhni a vyválej ho, ne? Jo, tak to má 1 už. 2-2. Svatá Máří srovnává. A já nevidím to. Pak je skoro chudák, tam za... Rozhodli jsme se jet přes Itálii. Tak jsme to vzali přes tunel, který byl ve své době nejdelším na světě. A vedle přímo pod nejvyšší horou Evropy, Mont Blancem. Takže to stojí. Ani jsem neptý. Ano. Ještě se ptal, jestli chceme jednou nebo víckrát jezdit sem tam za ty prachy. No ale ono, když jedeš 10krát, tak zaplatíš 168 €. Takže ti vychází jedna cesta 16 €, že jo? Teď to odletí všechno do tunelu. Jedeme, jo. Tak papa, kačí, papa. Papa, Francie. Na chvíli. Tunel dlouhý necelých 12 km byl otevřen v roce 1967. Portál tunelu je v nadmořské výšce 14 metrů nad mořem a nad tunelem je výška skály více než 2 kilometry. Nechvalně známý se stal v roce 1999, kdy zde při požáru zahynulo 39 lidí. Hořelo 53 hodin a obnova tunelu trvala 3 roky a stála 530 milionů eur. Ještě 8 kilometrů ještě takhle pojedeme. 8, aktuální zlaté. Tak to já jdu spát. No to já taky asi. Tempomat a Kolik že tady máš jet? 50 až 70. Takže to je 120 dohromady, ne? A kdyby se něco stalo, tak máme jít do ukrytu. No a za první 2 dny cestování máme za sebou 1100 kilometrů. Tak je najít v noci nějaké ubytování uprostřed Itálie a vyspat se na další den. Co pak? Jsi unavený? Jo. Nic nedělal, jsi seděl v autě, no. No, stačí, veď. Máme hezký stůl, na to, že dáš stůl. Jo, ale to se spíš líbí, jak... Pozor, ještě vám ukážeme lednici. Pojďte se podívat, co máme v lednici. Máme tady krásné příbory a talíře. A tady máme mrazáček a tam nic není. Jo, ale pak klíč tu je nějaký. Ona říkala, že klíč je v mrazáku. Od čeho? Od té Wi-Fi.
Halo. Co se děje? Minimum. Vlaječka, vidíte. Ulala. Jo, tam toho je. Tak kapalinou to není. Tak škoda, no. Všeho dost. Všeho dost, jenom vody málo. Tady, natoč tady, kde máme tu vodu. Tady ta ložička, to je ta naše voda, co nám chybí. Koule tu jsou furt. Santovo koule. Ano, na bobřelí. Na bobřelí. Má tam chlístní. Máme servo, to se spravuje. Doléváme. A úplně jsme zapomněli nalepovat vlaječky projetých států, tak jsme to ráno rychle napravili. Je to divný, lepíme francouzskou vlajku. Můžete udělat to? Fotku? Lepíme francouzskou vlajku v Itálii. Nehoď to, vole. Aby to drželo, ne? The instrument in his hand. If you married a musician, he will come and he will go, and he will always be playing in the band. If you married a musician, he'll have the trumpet in his hand. Tady náš sporták. Jak si krásně předl. Nesmělo chybět navštívení Monaka. Monako je městský stát, tvoří jej tedy jen jediné město. Prakticky celé území státu je zastavěno. Monako je všeobecně považováno za jedno z nejdražších a nejbohatších míst na světě. Se svými 39 000 obyvateli je nejhustěji osídleným a druhým nejmenším státem na světě. A bylo to i vidět. Co se už nevešlo na světlo, muselo pod zem. Takže jedete tunelem a najednou se před vámi zjeví dvouproudový kruháč. A gumy ať hvízdají. Tyhle kruháč pod zem. Ty pičo, tak to jsem ještě nevěděl. Tak to je masakr, ty vole. A za 2 týdny se tu konala velká cena Formule 1. Takže jsme měli štěstí, že se už finišovalo s přípravami a mohli jsme autem projet téměř celý okruh. Grand Prix se tu jezdí každoročně od roku 1929. Okruh v Monaku je nejkratším a nejpomalejším v závodním kalendáři. Přesto nejrychlejším úsekem je pak dlouhá rovinka,
Jejich součástí je známý tunel, kde jezdci vystoupají až k rychlosti 290 km za hodinu. No, nezdržovat nás hustý provoz, tak by to bylo určitě rekord tratě. Tak máme svýho otroka. Sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois. Tak tím určitě nepojedeme. Vám říkám, vypadají po svých domů. Tak jsme kdesi ve Francii, na pumpě, a zase nám nejde zařadit zpátečka. Vyskočilo nám jen táhlo řazení na převodovce, takže nacvaknout zpět a valíme dál. Nebo ne? Já neřídil. Já to nebyl. Tak kdo? Tak pane, co se stalo? Stalo se nám přesně to, co před chvílí. A to bylo co? Vypadlo lanko z řadící páky, takže můžu zařadit akorát 3 a 4. A to je na dálnici docela blbý. Po pár kilometrech táhlo vyskočilo znova. A my začali mít strach, že nevyhrajeme bednu piva. Tu jsme totiž měli slíbenou od Milušky Roučů za to, když do hranice Španělskem nebudeme mít žádnou vážnou závadu. Tak jsme v tom zás. Víď, Peťo. No, je to tak. Co se stalo? Ty jsi řídil. Máme to rozbitý, máš říct, vole. Je horká? Je to horký? Hoký. OK, bambor. Že než jako čert, to mařící. Kdo to tam dával? Teď já, ale to nemám. Taky bych chtěl říct, že já jak kroutím volantem, tak to vypadne. Tu řadící páku, ty guláš, když vaříš, vole. Tak řadíš jak vole dolů, pak takhle dopadá. Dobře ti tak, vole, karma. Lžeš, tak ti to vrací. Máš nový rukavice, to tě nemůže pálit. Že to jako, mají děti takovou tu hru ve školce, že poslepu musí nahmatat a poznat, jestli to je kolečko nebo čtvereček a já mám kuličku jsem nahmatal a potřebuji kuličku do trojúhelníčku dostat. Co to je za blbost? Ne? Kuličku musí dát do kolečky, ne? Kuličku do kolečka potřebuji. Do kolečka, ano. Ale potřebuji kuličku s kolečkem stáhnout dohromady, aby už se nám to nerozebíralo. To je taková ta LGBT komunita. A To jsi jinde, Vláďo, to je ještě školka tohle. To nevadí, tam se to budou teprve učit. kudy má to tam... Normálně, plivní tam a jede. No, takže ty nevíš, čí seš. Já to spojím, no. On je kulička. Přístup k tomu byl jak penězům, takže poslepu nahmatat, zacvaknout, stáhnout fofrpáskama a doufat, že to bude fungovat. Pont du Gard je akvadukt v jižní Francii. 49 metrů vysoký, 275 metrů dlouhý a byl postaven v 1. století před naším letopočtem.
Kamenné kvádry, které váží až 6 tun, byly těženy otroky a již ve fázi těžby vyměřeny na milimetry. Celý akvadukt tak mohl být postaven bez užití malty a kameny byly spojovány pouze pomocí klínů. Most je součástí akvaduktu, který přiváděl vodu z řeky do římského města Nymés. Vzdálenost mezi konečnými body celého kanálu činila asi 50 km a výškový rozdíl mezi nimi je přibližně 15 metrů. Takže průměrný spád vody na 1 kilometru kanálu se pohyboval okolo pouhých 30 cm. Pro svou mimořádnou hodnotu byl v roce 1985 zařazen na seznam světového dědictví UNESCO. Za dnešní den máme ujeto 560 km. Večer jsme se ubytovali v kempu a jelikož jsme byli na cestě při probíhající mistrovství světa hokeji, tak nesmělo chybět promítání zápasu. Místní bahňáci se vrací.
Blížili jsme se zase do hor. Jen tentokrát už to byly Pyreneje. Takže zase vyšplhat přes 2000 metrů nad mořem, projet Andoru a za kopcem už bylo Španělsko. Kde jsme? Jambore. A jak je tu teplo? No je tu teplo než za kopečkem, no. Ten tunel to rozrazil. Jambore. Kde jsme? Poslední stát, tady končíme Andora, protože už se nám tady nevejde víc léček. Aha. Takže to musíme otočit a valíme dom. Tam se dáme ty, co jsou nahoře a můžeme lepit znova. My si už ještě sem, Ještě je akorát Španělsko a Gibraltar. No, dvě ještě určitě budou, no, teoreticky. By měly být. Měly by být, tak no. Jeď, Udo! Večer jsme překročili hranice Španělska a za další den jsme ujeli celkem 630 km. Takže, protože jsme se tady sešli dneska ve Španělsku, tak budeme pít španělskou tequilu. To není tequila. Ne, tak je to španělský trojboj. Trojboj. Jako máš švédskou trojku, tak to je španělský trojboj. Trýboj. T3. Takže slivovička. Co pak? Víno? Pak víno. A pak pivo. Jako celý víno. Jako na X. A pak i pivo. To nechávám na vás. Je to v čistě vaší režii. To pivo si musíš otevřít, ale. Na X je tady akorát ta slivovice. A do prdele. Já si to odevřu potom, to má být právě šup. No tak šup. Je to dobrý, znova. Y saca un papelillo, me prepara un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la chinatron, venga ya esa chinatron, quémame la chinatron. Saca un papelillo, me prepara un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la chinatron, venga ya esa chinatron, quémame la chinatron. No hay chinas hoy. No hay chinas hoy. Me preparo un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la chinatron, venga ya esa chinatron, quémame la chinatron. Saca un papelillo, me preparo un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la chinatron, venga ya esa chinatron, quémame la chinatron. No hay chinas hoy. No hay chinas hoy. Legalización.
de calidad y barato. Legalización, basta de prohibición. Legalización, de calidad y barato. Legalización, basta de prohibición. ¡Arriba! Que la latina no hay en Tirso de Molina ni en Vallecas ni siquiera en Chamberí. Y yo quiero una Chinatron, dame ya esa Chinatron, saca ya la Chinatron. Sin cortarme un pelo, yo quiero mi caramelo, voy corriendo buscando a mi amigo Ali. Pásame una Chinatron, yo quiero una Chinatron, una posturita tron. No chinas soy. No chinas soy. Legalización de calidad y barato. Kde to jsme? Někde ve Španělsku, jdeme si vzít pár třešníček. Ještě nic moc, ale o to půjde. Tam jsou třeba červenější ještě vlevo na moci. Zatrháme si celství zase. Nech se páči. Jo, nech se páči. Tady máme přímo ze Španělska a nemusí to dozrávat ani v nákladáku. Jsou měkký, jsou hezký. Ještě se k němu vrátil pod odrazem od Matěje Stránského. Obojence. Blokovaná rána. Ženílek ohrazení na Stránského. Tady je Kemplí, který jde dopředu společně s Davidem Kempfem. Kemplí. A druhý opravdu těžký zákrok pro Rychlova. Ženílek ještě posílal pou před branku, tak nakonec doputoval až ke Kudasovi. Ženílek. Kempf. David Kempf. Našel do střely proti Oliveru Lauricenovi, tady těsně bráněný Stránský. Hlásím se z našeho výletu. Tak jsme si zase řekli, že bychom si dali něco dobrého, typicky španělského. Láďa opět našel svůj oblíbený podnik. Dali jsme si hamburger. Hamburger v Burger Kingu. Takže s kečupem. Vojtěch, dobrou chuť. No, to by taky. Typicky španělský. Kluci prý nebudou. Typicky španělský hamburger. Oni vlastně chtěli burger a zapomněli, co chtějí, takže... Ještě objednávají, my už máme si zínovodně ještě objednávají. Přesně tak. Za dnešek pořádná porce. Přesně 1100 km. A na Gibraltar už pouhých 100 km. Ty jsi tě buzík. Nehněď mi srát. Dělej, vole. Vypni to. Musíme jít tu. No tak už jdi. Já se nemůžu koncentrovat. Vypni to. Ty si hoří ještě 15 Abych vám vysvětlil, proč jsem to udělal, jo. Dole čekáme na zákazu vjezdu. Vojta už se uhýbá druhému autu. No, už se musí uhýbat druhému autu, za chvíli dostaneme pokutu. A Ládík si vzpomněl, že se to v něm hnulo. To je na moji obranu, nashledanou. Naschle.
zdravíme vás z Gibraltaru. Jak se řekne Gibraltar česky? Gibraltar. Teďka stojí za tebou, teďka stojí za tebou, teďka stojí za tebou. Gorila, gorila, gorila. Go, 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 gorila. Go, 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 gorila. Měli jsme slíbený velký sud piva od Pepy Žďánského za to, když autem budeme jezdit po runway letiště. Jednoduchý úkol, říkáme, jelikož jediná příjezdová cesta na Gibraltar vede právě napříč letištní dráhou. Akorát jsme netušili, že v březnu 2023 byl otevřen obchvat letiště a cesta přes runway tudíž byla uzavřena. Tak jsme runway prošli alespoň pěšky, za což nám Pepa dal ze slitování malý sud. Děkujeme. Tak, tady dva občané České republiky migrují z Gibraltaru. Tak jsme tady. Nenuď mě mluvit prostě. Jsme ve Španělsku. Yes. A hle, zde byla šance vyhrát další sud piva. Pepa Kovář nám před odjezdem dal svoje logo a řekl, že když ho vylepíme na nějakou pevnost, koupí nám velký sud piva. Tak Pepo, trošku tu fouká, ale tady máš 30 hektarovou pevnost s vlastním majákem přímo na nejjižnějším bodě pevninské Evropy, kde z jedné strany je Atlantik a z druhé Středozemní moře. Děkujeme. Tak Pepo, aby jsme splnili svůj slib, tak ti tady nalepíme reklamu. Podívej se, chtěl si to na haciendu, tak máš celou pevnost. Nejjižnější bod Evropy. Šup, dej to tady do rohu, ať to je vidět. Protože si nám dal jenom logo, tak tam musíme napsat ještě telefonní číslo. Takže diktuju 602 931 016. Tak, a to stačí. A jdeme tady takže, na volbu. Pepo, nejjižnější místo Evropy je tvoje. Děkujem za ten sud piva. No a kam teď? Víc na jih už to autem nejde. Tak jedeme domů? Kde pak? No, to je pěkný teda. Kde jsme? Se nám to začíná ten výlet pěkně zvrtávat. Proč? Chtěli jsme domů a jdeme, už jsme v Portugalsku najednou. To není moc cestou domů podle mě. Ale jo. Ale jo? Ale jo. Tak jo. Další den a dalších 820 kilometrů za námi a stále dál a dál od domova. Co se stalo? Nic. Nic? Dáváme snídaní, opičku. Ty vole, sami se nenasnídáme, ale auto snídá.
Další cíl našeho cestování máme pokořen. Víc na západ po Evropě dojet autem už prostě nelze. Tak to vypadá, že už se konečně vydáme směr domov. A ještě jsme museli splnit jednu povinnost. Martin Časta nám před odjezdem řekl, že nám daruje velký sud piva a nic za to nechce. Tak jsme si řekli, že když už jeden truhlář zmáří má logo na nejjižnějším bodě, tak druhý ho bude mít na nejzápadnějším. Právě zde probíhá kreativní okénko. Jelikož Martin Časta nám nedal žádný své logo, tak ho musíme kreativně vytvořit, skopírovat Ctrl-C, Ctrl-V z internetu. Teď to musím vybarvit. Ano, teď hrajeme si na první kůru. třídu, zrovna máme omalovánky. Barvím kůru. Ano, kde ho tam? To je nějaká špinavá páska, není? Co je to, vole? To je špína. Promiň, Martine, promiň, to není moje vina. Já jsem se snažil, co to šlo. Jak výrobky, takový logo. To se Kláďa. Ty to nahráváš? Ne, vole. Beru zpět, Jester. Čau. Takže vlog 2. Po kreativní výzvě tady máme lepící výzvu. Martine, teď ti dokážem, že jsme tě fakt dostali na nejzápadnější bod, takže peníze se jen pohrnou, tyjo. Doufám, že to náležitě oceníš při našem promítání. Omlouvám se za to plusko, jo, ale už se tam moc nevešel. No. Ještě teda Pepík nám taky nedal žádný kontaktní údaj, takže jsme tam napsali, tohle znamená vedoucí Kabeča. Točím. Hele, takže Martine, podívej, hele, přilepili jsme to tam a už se u té cedule hned fotí, podívej se. Aby měli kontakt. To víš. Takže ty nejseš nejenom na západě, ty pojedeš i na Asie, vole. Ve Fukushimě potřebuji nový skříně. Nauč se dělat s bambusem, budeš to potřebovat. Opět nocujeme ve Španělsku a dalších 740 km za náma. Hodně nebezpečné nahoře. Vládíku, co děláš? Máme kreativní okénko, neboli tvoření. A přemýšlím, jak velkou žízeň mám. Jak budu potřeba co se bude pít? Jak budu potřeba velký čbán, no Vojta, že prý uvaří štrudl, říká. Jo, štrudl. Upeču. Já myslím, že diváci asi nevědí, co to štrudl znamená. Mohl bys nám to osvětlit? No, jste nikdy neměli štrudl? Tak, Vojto, tak co nám uvaříš? Takže včera jsme dojeli do našeho cíle, naší cesty. To bylo kde? To bylo Tarifa, nejjižnější bod Evropy. A dneska omylem jsme dojeli až do Portugalska na nejzápadnější bod Evropy, takže to si zaslouží udělat slavnostní večeři. Jenom dezert, takže uvaříme si nebo upečeme štrudl. Ingredience jsou tyhle dvě. Rozinky ještě by měly být, ale bohužel nemám. Já jsem nepředstavil pořad Prima vařečka. Takže já tady mám 3 šálky, tenhle je Láďovo speciální. Jo. Že pro pořádného chlapa musí být pořádný šálek. Odměna, pořádná odměna. Ano, to je můj šálek. Jak se říká, lejeme od voka. Od voka? Správný kuchař to má ve voku všechno. Takže kolik zhruba bychom tam měli dát, aby to bylo správně? Přibližně akorát, tam dáme. Přibližně akorát z kořice je základ ve štrudlu, to je jasný. Jistý. A pak tam musí jít hromada jablek, takže použijeme DiCaprio, nejlepší jablečný džus, co existuje. Vždycky říkal pan Jára. Je třeba to promíchat předtím, nebo ne? To třeba nemíchat, to mám tady poskoka. Tak a dolejeme, co hrdlo ráčí jablečným džusem. Je. A jak víte, kolik hrdlo ráčí? To si každý řekne, nikdo si neříká, takže přibližně. Dobrý.
Ne, kecám. Hlavně, že má flašku pro chlapy, ty vole. No dobrý, ať to zase není moc ředěný, jo. Tak, ještě by měly být rozinky, ale ve Španělsku ještě nerostou, nebo spíš už je mají sklizený, takže... A když máte rozinky, tak tam dejte banán. A podáváme. Počkej, ještě musíme dát ten... Aperitiv. Aperitiv. A teď si dáme aperitiv před jídlem. Ano. Tady Božkov. Pan Božkov. Božkov. Bílý Božkov, to je nová odrůda v Čechách. Zátka. To není Božkov, ne? To je zátka. No, ale Božkov... Oni u zátku nedělají jenom těstoviny, víš? Jo, oni dělají bílý těstoviny. Jo. Bílý to. A jak se to podává? Jak se to podává? No, nalijete plný paňák a seknete ho do sebe. Já se s váma rozloučím, děkuji, vidíte, vaření bylo na pár minut, takže zvládnete určitě každý. Ahoj! Víc na jih ani na západ už to autem nešlo. Tak konečně jedeme směr domov. Jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k Šibenici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k Márnici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko, kdo to ví, kam tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede. Jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k Šibenici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k Márnici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko, kdo to ví, kam tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede. Jak je to ještě daleko, ještě daleko, ke Karlovy, to moc bolelo, trápilo, pad kolo uvozu se točilo, jo. Skončilo všechno, co mě kdy bolelo, všechno, co mě kdy bolelo, všechno, co mě kdy bolelo, jo. Všechno, co mě kdy bolelo, Skončilo, všechno, co mě kdy bolelo, Skončilo na zemi, na téhletý trase zase zdá se má se stát, něco zlýho stát se mi. Fandíme, kluci. Do toho Rangers. Co ten nějak, to máš na sušák? Ne, to jsem si chtěl udělat fotku a já jsem za to natáčím. Zákrok. Takový to je, fandíme. Tamhle v pozadí 4 Briti. A jeden bludný Holanďan. A jsou nasraný, jaksi, protože prohrávají 2-0. Další den za námi a je to dalších 760 kilometrů. Jak se došel serou. Už musím používat tu Vojtovou hlášku. Ty lidi, proč nejsou doma? A proč my jsme tady? Protože to věděli, že sem pojedu. Přesně tak. Fakt, ale. My jsme úplně stejný dementi jak oni. Tak jsme v Normandii. La Plaža. Celou dobu svítí slunce, horko. My přijedeme a je tu mlha.
Pláž Omaha je kódové označení pro jeden z 5 sektorů, ve kterých proběhlo 6. června 1944 vylodění spojeneckých vojsk do Němci okupované Francie. Nejvíce ztrát na životech a největší boje probíhaly právě zde, protože spojenecké bombardéry přelétly linii německé obrany a bomby odhodily až 1 kilometr za ní. Německá obranná linie zůstala nepoškozená, takže pláž byla velmi ostřelována křížovou palbou z mnoha kulometů a děl. I přes značné ztráty a počáteční chaos ve velení invazních vojsk byla i tato pláž večer 6. června zajištěna a dobyta. Je to celý ze železa a jede to bez volského spřežení! Pane, pojďte se na to podívat! Za dnešní den ujetých 1040 km a nocleh již v Belgii. Tento lodní výtah byl otevřen v roce 2002 a ve své době překonával nejvyšší výškový rozdíl vodních hladin na světě. Co se konstrukce týká, jedná se o 2 betonové vany s protizávažím o délce 112 metrů a šířce 12 metrů, které fungují nezávisle na sobě a umožňují přepravit lodě až o výtlaku 1350 tun. Výtah překonává výškový rozdíl vodních hladin 73 metrů, kdy jedno vyzvednutí trvá 7 minut a denně projede kolem 20 lodí. Kam jsme se dostali, Vojto? Láďa říkal, že si dáme Burger King, jednou Burger King. Tak se podívej. Also fahren wir. Tak jedeš ty? Ne, ty. Kolik máme kol? 1. Ale musíme našeho řidiče oblíct. Takže rukavice, helmu. Boty má dobrý, jo. Typicky čehuňovský. Takže co? Jedem. A můžeme na to? Jak se cítíš? Dobrý, podle mě vyhrajeme dneska. Já věřím. Vzhůru na to! Gumy zahřáté, můžem. Ale to je fakt. Nice car, thanks. Nice car. Si děláš prdel. Tam kruhu, vole. To si taky mohl zařadit za Poršáka, vole. Ahoj. Nürburgring, nebo jak mnozí z nás říkají Burger King,
Nordschleife, severní smyčka nebo zelené peklo, jak je okruh nazýván, je svými 21 kilometry nejdelší stálá závodní dráha na světě. Tvoří jej 73 zatáček a převýšení. Je přes 300 metrů. Momentálně někde na Nürburgringu. Jede, dobře on. Hele. Rozvoň, pičo. Zavřete v okna, ať jsme rychlejší. Otevři kufr, ono to poletí. Co jsi říkal? Za 3, já musím podřadit, asi dobrá, nevím. Kolik jedem? 60? 50? Se to rozjíždí, už to chytá dech. Nürburgring je dnes oblíbenou atrakcí mnoha nadšenců a jezdců z celého světa. A dráha je využívána veřejností pro tzv. Touristfahrten. Takže po zaplacení máte s vlastním vozem přístup k závodní dráze. Okruh byl otevřen v roce 1927, ale kvůli jeho nebezpečnosti proběhlo mnoho úprav. Ale ani stavební úpravy, které trať prodělala, však nezajistily dostatečnou bezpečnost. Konec závodů Formule 1 zpečetila nehoda Nickyho Laudy v roce 1976. This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my ADD, baby. This is how an angel dies. I blame it on my own supply. I blame it on my ADD, baby. To jsou pavráky, jo? Jsme předjížděli v minulým kole. Jedeme do cíle, přidej, plnej! Kolikátý jsme? Já myslím, že jsme vyhráli. U diváků určitě. No dobře. Rekord kola 5 minut a 19 vteřin. Co zajelo 1200 koňové Porsche 919. To zrovna nebyl. Ale našich unavených 66 kW to dalo za krásných 17 minut 30 vteřin. A předjelo nás pouhých 90 vozidel. Tak nám končí výlet. Ještě ne? Máme domů 486. Máme domů 486 km, no a vyměnil se řidič. Píčus. Poprvý řidič. No vole, co kecáš, pojížděl jsem do kempu, vole, 100 metrů jsem řídil, vole. Jste mi to skurvili. Jo takhle, ty jsi chtěl být úplně bez kilometru, jo? Da. Tak už nám zbývalo dopsat na kapotu množství natankované nafty, počet ujetých kilometrů a ujet posledních necelých 500 kilometrů. Domů jsme přijeli až pozdě večer, no a za 10 dní na cestách jsme navštívili celkem 12 států. Ujeli 7772 km, projeli 267 tunelů, propálili 599 litrů nafty a 2 litry oleje. Dostali jsme 3 pokuty za rychlost a vyhráli 3 sudy a bednu piva, za což moc děkujeme. A děkujeme také všem známým a kamarádům, co nám zapůjčili vybavení a podporovali nás na této cestě.
No a kam to bude dál? Pár týdnů po příjezdu nám na autě praskla hadice, co vede z chladiče do motoru. A tak vytekla voda a motor se uvařil. Nejsem si jistý, ale asi by neměla být takováhle díra v hadici, ne? No, tak se nepovedlo. A pojď. Tak gambáč nechutná. Ale my to nevzdáváme. Sehnali jsme jiný motor, vyměníme srdce, uděláme technickou a jedeme dál. Ale to když tak zase někdy příště. Děkujeme za pozornost.